Čau párci, já vás vítám u tohohle videa a v dnešním videu, my už jsme to nakousli, v minulém videu si představíme teda můj dětský sen a to je 911. Ještě než se vrhneme na moje Porsche, tak tady mám takovou reklamní suvku. Víte, že jsem dělal v minulosti reklamu na jeden server, který vám na základě vinka zjistí nějakou minulost o tom autě, ať už jde o kilometry, ať už jde o pojistné události. A teďko nějaký čas zpět mi do mailu přišla nabídka na jeden server, já jsem si to vyzkoušel a funguje to, je to teda česká služba a za mě teda musím říct, že to funguje daleko líp, zjistilo mi to daleko víc věcí. Když jsem teďko vlastně pořizoval nějaký auta, tak mi to ukázalo třeba i čelní okno, že bylo měnění, což tam ta služba neumožňovala a zároveň mi to napsalo úplně přesnou částku ty pojistní události. Ať už šlo o okno, nebo ať už šlo třeba o lakování celého boku, tak to mi ukázalo. Takže jsem si říkal, že je možná čas jako to upgradeovat a když existuje něco lepšího v tadyhle smyslu, tak vám o tom říct. Mám tady nádherný příklad, jde teda o Porsche 911 model 911. Je to teda novější, než mám já. A díky serveru zkontrolujsiauto.cz od společnosti Cebia můžeme zjistit, že to byla totální škoda. Tohle je naprosto ukázkový příklad toho, že i tadyhle s těma autama se dělou takovýhle věci a že to někdo dokáže opravit tak, že to prostě člověk nepozná. Takže máme tady napsáno, že v roce 2015, 10. měsíc v Německu, byla škoda za 96 064 euro. A šlo o ekonomickou totální havárii. 7500 km. Máme tady dokonce i fotky, jo. Ne u každého auta, když mělo nějaký záznam, takovýhle jsou fotky, ale stalo se mi teďko u několika aut, že jo. A to auto vypadalo takhle, jo. Takže to je jako fakt síla, bylo to i ze zádu, tady bouchlý. Takže takovýhle auto si můžete koupit. Jo, a nejlepší na tom je, že v roce 2020 v lednu se prodávalo už hotový. U tohohle příkladu teda není cena, za kolik se prodávalo, ale v několika případech tam jde vidět i cena nebo aktuální inzerce, takže to mi přišlo docela zajímavý. Takže člověk by to opravdu ani nepoznal na tom autě. Důležitý asi říct, že jedno, jestli to je auto za 150, za 200 tisíc, nebo já nevím, za 1,5 milionu, je to úplně jedno. Děje se to s každým autem a není to málo peněz. 150 tisíc není rozhodně málo peněz, ani 100. Je dobrý vědět, co si vlastně kupujeme za ty peníze, protože ne každý nám samozřejmě o tom může říct, tady se to zdá, to člověk by to nepoznal, jakože to bylo bořený a může to být opravdu dobře opravený. Ale asi je dobrý vědět, že takovýhle auto bylo bouraný, protože se to může chovat jinak. Samozřejmě tady ty auta jezdí v jiných rychlostech, jinak se to chová, je tam plno elektroniky a nemusí to vždycky fungovat třeba dobře, nemusí to být opravený dobře, takže je dobrý tohle to vědět za mě. Díky tadyhle tomu serveru třeba můžeme být chytřejší a můžeme se vyhnout nějakému třeba neštěstí do budoucna. Tohle byl teda reklamní spotík a vrhneme se na mojeho Porschaka. Jde teda o model 997 a je to faceliftová verze, takže se to značí 9972. Já neumím mluvit z toho normálně, jak se tady na to koukám, jak mi to... Jo, prostě já jsem z toho furt hotovej. Za celý ten půl rok, co to mám, protože to mám od 1. června, tak prostě já jsem z toho furt hotovej. A už jsem na to teda udělal nějaký úpravy, už to prošlo nějakým takovým jako, jo, mojím procesem, co k tomu se dostaneme, co jsem na to udělal. Ale k motoru je tam 3.6, 254 kW. Jede to, jak mi lidi říkali, že to nejede, tak za mě to teda jede, ale spíš to Porsche pro mě není jako o rychlosti, ale je to spíš o stylu. Takže já to mám fakt jako stylovku, stejně to bude prostě dolů, takže za mě jako to musí ležet, aby to bylo hezký, ono to takhle hezký jako je, ale k té hezkosti to chce přidat, že jo, tadyhle to už mě všichni znáte. A prostě jako chce si to s tím trošičku vyhrát.
ale já jsem z toho hrozně nadšenej a nevím, co bych vám k tomu řekl, jo. Jak já už tam další dobu právě tak jako úplně jsem z toho ztracenej. Začnu teda asi úpravama nějakýma, co jsme na tom dělali. Dávali jsme PPF-ko na lampy, to samý tadyhle na to denní svícení. Vlastně dělal jsem tady US svícení, zatmavovali jsme tadyhle ty diglety, co jsme tomu říkali, protože ty byly chromový, to se mi nelíbilo vůbec. A vlastně celý auto je rozbroušený pod vodou 2500, to všechno pak uvidíte. To bude následovat ty díly, protože to mám předtočený. A leštil jsem to vlastně 4 krokama, proto to auto má fakt jako hloubku jakoby v tom laku a naučil jsem se leštit o to víc. A ještě když jsem si to auto vybíral, tak jako projelo se jich víc, ale já jsem to auto chtěl původně fakt jako černý, i s černým vnitřkem a skončil jsem teda naštěstí u tmavýho, já jsem světlý auto nechtěl. A je to tadyhle ta Macadamia Brown barva. A za mě jich teda moc úplně není a je to teda nejlepší volba asi, co jsem si mohl vybrat s tím krémovým vnitřkem, prostě je to takový jako elegantní hodně. Jsou tam zatmavený okna už, protože samozřejmě jak je to světlý, tak to bylo brutálně jako prosvětlený to auto, což se mi nelíbilo. A koncovky jsem nechával vlastně dát na černo, aby to prostě s tím celý ladilo a dělali se na tom komplet celý brzdy. Za což děkuji teda Mírovi, samozřejmě. To taky vlastně všechno uvidíte potom v těch videích, co budou následovat. A jak jsme se bavili teda o motoru, já ho rovnou otevřu, ať se na to kouknem. Motor to nemá vepředu, má ho to tady vzadu. Takže je to teda 3.6, 254 kW. Ono tady moc toho, tady u toho modelu ještě toho jde aspoň trochu něco vidět, jo. Ale u těch novějších, tam už je to celý zadeklovaný. Já si tady ohřeju ruce, protože je brutální kosa, asi 6 stupňů nebo kolik. Takže takhle no, jako tady aspoň člověk si doleje nějakou kapalinu nebo něco, jo. A je šťastný. Ale na nějaký větší práce nebo tohle, tak to bude muset celý dolů. Na což se teda netěším a bude to teda hodně zajímavý. Je tam teda převodovka PDK, což je prostě dvojspojková převodovka od Porsche, což je jako dost ikonický a já když jsem si to vybíral, tak ty auta byly v manuálech. To jsem původně chtěl, protože údajně je to prej cenější jako, ale pak když jsem se svést třeba v Tiptroniku, tak to bylo něco strašného a nikdy bych to nechtěl. A začal jsem teda koukat po faceliftu a po verzi z PDK. Co jediný, co mě teda na tom autě štve, že to nemá pádla, ale to už jsem vlastně se jako tak nějak potom pídil a jde to překopat na pádla. Jinak k výbavě pro mě důležitý bylo, aby to mělo Sport Chrono Plus paket, nebo takhle, aby to mělo Chrono paket. Potom jsem zjistil, že ještě Sport Chrono Plus a to auto dostane za mě úplně jiný rozměr, jak se to celý změní. Nechápu třeba auta opravdu a jsem rád, že jsem dospěl tady k tomu, že ty auta bez toho, za mě to prostě tomu, k tomu Porscháku patří, tadyhle z ty hodinky, tadyhle z ty jakoby verzi tý, nebo v tom modelu 997 a vejš. A pak tady jsou vlastně ty modely, že si přepínáte ty režimy jízdní, tady je Sport, Sport Plus, pak tady ještě, že si upravujete jenom vlastně tlumiče, jo, že to má ten to Dynamic Chassis Control, co má vlastně Volkswagen a tady se to potom dá vlastně vypnout úplně všechno, co se týče trakce a takovýchhle věcí, protože třeba tady v tom Sport Plus, když si to zapnete, tak se vám vypne i na chvíli trakce, takže vás to pustí do takového power slideu, je to hodně zábavný, ale mizej gumy, to už teda jako můžu říct rovnou. A je to prostě zábavný auto tadyhle s tom. Jinak teda je to v celku i zachovalý to auto, ale třeba tady na té bočnici si můžeme všimnout, jako, že to bude chtít trošku lásky. Já jsem na to vevnitř, jsem na to auto vůbec ještě ani nešáhl, já jsem ho jenom vysál a od té doby s tím jenom jezdím. Takže tomu se budeme věnovat, té opravy trochu té kůže. A chci to mít opravdu hezký, protože tohle je hodně zajímavý kus jako pro mě a splnění vlastně toho dětského snu. Ty brzdiče samozřejmě nebyly jako žlutý, to byl takový jako zase můj signature jako tomu autu, protože
bych to chtěl ladit i do budoucna jako trochu do žluta. To si myslím, že už ke mně patří i na základě té šesky vlastně, co bylo, tak to bylo spjatý s tou žlutou. A i teďko další auto ještě, co dělám, tak to bude se žlutou. A ty auta bych chtěl sladit jako tak nějak sobě, protože si myslím, že ty auta moje mají nějaký rukopis takovej můj už a tohle se k tomu patří. Takže bych si s tím chtěl takhle pohrát. Samozřejmě Wayfuk bych chtěl nějak sladit. Já se otočím takhle, ať mě to máš celýho s tím autem, protože víš, jak to je. Ať je to krásný. A jsou na tom potřeba teda udělat nějaký věci. S tím jsem to i kupoval, tím, že tam byly teda špatné brzdy, tak se dělali komplet teda celý brzdy. A je tam ještě vysypaný kat, proto to nemá takovej zvuk, jaký by to mělo mít. Má to takový uřinčený zvuk, jak je to vysypaný. Takže do budoucna bych chtěl řešit i ten Wayfuk, určitě teďko přes zimu, aby se s tím hezky dalo jezdit jako potom na jaře. A nějaký bych tam chtěl jako aftermarket, nevím, jestli někoho třeba oslovím jako i tady z Česka, jako co dělá Wayfuky, tak uvidím, ještě to teďko budu zjišťovat, jestli by byli ochotní to vůbec na to udělat, jaký tam jsou možnosti a takovýhle věci. A jinak samozřejmě jsou firmy, které to dělají. A pak záleží, co si člověk vybere, ale chtěl bych to trošku ovzvláštnit jako i tím zvukem samozřejmě. I když takhle to nemá vůbec špatný zvuk, teda dá se s tím jet normálně úplně a tak. Hodně lidí asi bude zajímat spotřeba. Co myslíš, Jirko? Co? takže hele, to jako hodně lidí se mě na to ptalo, kolik to žere. A já s tím teda, když jedu pohodu, třeba za Čahým do Ústí se jedu projet, nebo takhle se jedu projet někam na vršky, nehoním to, jedu si lážo plážo, tak hele, jezdím nějakých, myslím, že tam bylo 10,5, což jako je skvělý. Na dálku jsem se dostal i pod 10. Samozřejmě, když tomu člověk šlape, tak se dostává vejš a vejš. No. Co ještě? Co by vás zajímalo, kluci? Ještě mi poraďte. No hele, teďko tady padlo podrosti zase. Kolik to jede? Já jsem s tím jel 2,80 nějakých jsem tam měl. Ale jede to víc, jako jo, dá se s tím jet víc, ale už jsem se bál kvůli gumám, to za prvý. A za druhý prostě ještě to auto i za ten půl rok. No, na Číňanech. Ale znáte to, já jsem ten, co lítá jako nízko, ne rychle, samozřejmě, že jo. Takže zase už u takovýhleho auta vím, že to dokáže a tím jako i jezdím jako pomalu, nejezdím rychle jako furt, jezdím opatrně, nechci to rošvihat, jako. Ale samozřejmě je důležitý vědět, jaký jsou možnosti nejenom toho auta, ale i těch komponentů, které tam jsou. Což teda já nemůžu říct, že tam jsou dobrý pneumatiky, protože tam jsou, tady už jsou světý hnízky, protože jsme se trošku klouzali, ale jsou za prvý, že jsou světý vnitřky a za druhý, že jsou i starý teda. Že jsou asi 4-5 let starý, takže to už není vůbec jako dobrý za mě tady na to auto. Takže až budou nový gumy, tak se to vyzkouší, jo, všechno a to samozřejmě na německých dálnicích, že jo. A jinak ještě specialitka, tankuje se tady. Jo, to je nezvyk pro mě, ale je to skvělý. A jako pravý poršáci, když si to takhle to tady, ne, aby vám to tady, protože tady to bylo omrskaný, jo, tak si ho takhle pověsíte tady. Dáte tam pistoli a je to. Takhle, jako a jinak další věc teda, co je jako hodně signature pro Porsche, tak je startování vlevo. To mi chvilku trvalo, než jsem si na to zvyk, ale teď už jako je to v pořádku a to bylo hodně zajímavý a prostě jsou takové věci, které k tomu autu patří, což je i ten tvar. Prostě já zbožňuju na tom autě to a proto je to pro mě asi tak skvělý, protože já mám rád jako historii, co se týká jako aut a tohle prostě, když se na to člověk koukne, tak ta silueta toho auta za ty roky zůstala stejná a to mě hrozně baví. A každej, myslím si, že fakt každej, když to ukážu mojí babičce, tak řekne, že je to prostě Porsche. Neřekne si, že je to 911, ale řekne, že je to Porsche a to prostě pro mě je úplně to skvělý a to je to, co mě na tom baví. Proto mám rád i třeba opravdu T-čka, protože to je takový ikonický a myslím si, že to je stejný kult jako jak Porsche, tak i ty T-čka jako takhle dohromady. Takže, jelikož tady dotáčíme ještě nějaký věci, máme poslední
procento baterky. Já se s váma rozloučím. Klidně mi napište do komentářů, co by vás o tom autě zajímalo. Natočíme, když tak už v garáži, nějaký video. A mějte se hezky a těším se na vás příště. Ahoj. They hate and say we went and changed. I stay the same. You must be blinded by the light.